Nenažraný. Takový, je mu volná srst. To měl říct našemu Honzovi, aby to oblí. To je, ježiš, budou vybírat pražáky. To se jim asi nestává. No můžete, šuptám s tím jako... Nám nebude vadit, budeme rádi, to víte, ono to něco spojí. Co vy na to? Tak, OK, ještě tam šáhni nenápadně, šup tam s rukou a něco vyber. Jebej se! Chceš taky tam šáhnout? Tak a vyber si nenápadně. Jo, to je hezký, to si teda vybral krásně. A na výjezdu to samý. Míšo, co to máš? Vejsa? Ká, mafička. Nechceš ho dát do kapuci? Ne. A auto ti mám taky drže? No ty hračky mu dám do kapci. Ty chceš taky dát do kapci? Ne. Poprosíme nějaký taneček. Tak co budete to? Oh. To je teda, ten je teda pro prk. Koukej krakonoš tady, koukej malinký. Malinký krakonoš. Takže já vás tady vítám na dnešní masopustní průvodu. A abychom si mohli úplně skvěle užít, tak potřebujeme co? Potřebujeme klíče od města. Takže já musím tady jít paní starostku a požádat jménem masopustního průvodu,
Tak, paní starostko. Dovolte mi. Tak budu mluvit. Ale cizinci to budou eura. Dobrý den, vítám vás. Dobrý den.
Tak jsme platili. A já tě nechci zabít. Chceš tak, tak vysoko, nepríjdeš, protože já mám nechci vysoko. Takže si tam chceš, tak tam. Ahoj. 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 Ahoj.